Tak jo, takže nacházíme se právě tady. Ještě nejsme známí. Ale budem. Budem kurva známí, že? Co Máro, co myslíš? Nebudem známý, protože ten retard má kuklu. Já mám kuklu, protože po mě jdou policajti, kámo. To je retard. A mám zlatý ten, jsem ukradl. Majstr. Jenom majstr. Paranoidní majstro. Jirko, už to máš opečený. OK, VKG brata, check. Po Liberci jezdím lodí, na který jsem kapitán. V hlavě baru tolik mám, že z něj udělám Vatikán. Znám tady každý blok, každou ulici, každý krám. Liberecký reprezent, slovo sled, kapitál. ACAB stradita, zaručená jsem kvalita. Jsem repová kalamita, potetovaný bandita. Mladý čávo, furt elita, ne jak ty lety jelita. Moje flow je stabilita. Já prostě nevím, jako no, ale tohle není normální. Ahoj nomí. Nejmena. A dost. Co Máro, stalo se něco? Ne, vůbec nic. Dostal jsem Flintstoneovi. Co to je? Když on to je... Měšťáci vás vidějí normálně, jak potom lezete. Rozkecáš. Cože moc kecám, kámo? Já moc kecám, kámo? V Liberci jezdím lodí, na který jsem kapitán. V hlavě baru tolik mám, Vatikán. Tak jak jste trénoval na sportce? Ne, už rozdělal to, moc se než. Jsem na ní tak tam říkám vážnou zabušku. To bude krásný, že ho tady máš vážnou. OK. Mám od těch bot. Tady to přesně nezabírá tu kameru, protože tohle má od takhle těch bot, víš, jak to Jak to chytnu, Adry. Kámo, co teď děláte? Máš zapalovač, kámo? Péťo! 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 A teď by začal skákat. Já jsem důvod toho, proč mi jde z mikráku ještě kouř. Shit.